Byla byste tak hodná a řekla mi něco o nich blíže? Pane prezident, mně se vždycky líbilo, že byli strašně barevní jak papoušci. Ale já jsem si přichystala pro vás kompetentní osobu i v kostýmu. Že bychom přímo nějakého Landsknechta přivítali mezi námi? Určitě. U vás. Ne v Lánské, ale v Postoloprtské oboře. Přesně tak. Vítám vás, pane. Moment. Buďte pozdraven, šlechetní muži. Já vás tedy ještě znát nemohu a i oděv poněkud komický mi připadá, nebo snad příliš honosný a vznešený. To není komický, to je náš prezident. Prezident? Tomáš Garrigue Masaryk. Prezident. Za nás nebývali prezidenti. Za vás ne. Císařové, králové, ano. Nebo někdy i vévodové. Já jsem poprosila, aby si našemu prezidentovi něco málo pověděl o Landsknechtech. A zvláštní jsme to byli, parta. Velice rád se přiučím. Vždycky takové odborné hovory, ty mám velice rád. Večer u krbu jsme často se svým sekretářem Antonínem Šenkem diskutovali nejen o historii, ale o běžném životě. A my dnes tady máme příležitost přivítat samotného Landsknechta. Dovolím se, velice se dovolím vás poprosit, seznamte nás sám se sebou. I když jste tak význačná osoba, tak prosit jistě nemusíte a já se přemlouvat ji nenechám. Oděv náš, tento už je ze století 16. ačkoliv císař Maximilián ustanovil Landsknechty už ve století 15. jakožto spolehlivou bojovou sílu, neb rytířstvo v té době drahně vymíralo, více na své cti, než na vojenském umění dbalo. Tak proto nás musel zverbovat i ze synků prostých, často chudých, který považte ani nikdy peníz v ruce neměli, najednou nás tak rozmazlovali, že 4 zlaté měsíčně nám tedy slibovali alespoň. Říká se u nás Landsknechtech jako žoldnéřích, že jsme byli nemilosrdní a krutí válečníci. No, je to pravda, protože, a to mi jistě vaše, jak můžu říkat prezidentovi, pane blaho, prezidente. A, takže to mi jistě, pane prezidente, jakožto člověk sečtělý, dáte za pravdu, že už Nikola Machiavelli pravil, že když už válka je, musí se vést rázně, rychle, tak aby dlouho ostatní lid netrpěl. A že jsme si někdy vzali to, co nám patřilo? No když pán nezaplatil, tak jsme si třeba i v Římě roku 1527. sami posloužili. A papež byl moc rád, že ho jeho věrní Švýcaři zachránili v Andělském hradě. Nakonec nás vyplatilo všem. Vidíte, že nakonec to slovo síly přišlo opět dobru. Ale abych Landsknechty jenom nehaněl, o 2 roky později u Vídně právě i čeští Landsknechti pomáhali Turky při prvním obléhání Vídně odtud odehnati. A právě praporce Landsknechtů zverbovaných v Čechách a v jižních Němcích se prý nejvíce vyznamenali. O, pane, vy jste velmi sečtělý, já bych řekl, ze své doby možná více než já. A to jsem si o vás přečetl spoustu věcí, ale velice vám děkuji za to, co jste mi teď tady předvedl. Není vůbec zač, však já jsem se taktéž dozvěděl, že vy jste o historii mnoho a mnoho bádal. A samozřejmě vaši předchůdcové, například otec národa Palacký, dokonce se k nám ani nedostal. Nevím, proč to zakončil 1526. rokem a dále nepokračoval. No, ale potom i vaši souputníci a dokonce někteří vaši žáci, jako třeba Gol a nebo pan Pekař, na nás občas suchou nit nenechali, což od nich není moc hezké. Podívejte se, jak hezky jsme se oblíkali. K tomu jsme totiž přičichli v Itálii, nebo i na cestě do Vlach. Samozřejmě vaše vzdělání, vaše činnost, váš život neodmyslitelně patří k národu československému, dříve českému. A my si velmi vážíme toho, že v současné době u vás v Postoloprtech můžeme tento život přiblížit i vám.
současným úžasným lidem postoleprským. Já moc děkuji, že jste k nám zavítal a našemu prezidentovi něco i popovídali jste si, povyprávěl. A já vás tentokrát, pane prezidente, moc děkuji, pozvu a bylo mi potěšením k vám přivést sokolnickou skupinu Tejr, kde vám předvedou dravce, jak se drezurují, abych to neřekla špatně, učí. Takže je mi potěšením vás dovést na ukázku. Velice rád se podívám a když dovolíte, já opět půjdu a budu hledat svého věrného tajemníka a sekretáře pana Antonína Šenka. Bavte se dobře. Takže sokolnická skupina Tejr.